Historie českého zločinu, díl 133, Všichni měli strach. Komentuje Jiří Markovič, kriminalista, bývalý šéf pražského oddělení vražd. Všem hlídkám pozor, dnes v brzkých ranních hodinách byla spáchána brutální vražda v restauraci U dvou koček na Uhelném trhu číslo 10. Na území Prahy kontrolujte jakékoliv podezřelé osoby. Pane Makulo, kolik mohlo být hodin, když jste objevil tělo vašeho kolegy? Asi 5:30 ráno. Chodím takhle ráno uklízet, ale většinou už je někdo z kuchyně uvnitř. Jenže tentokrát byla roleta dole, tak jsem si řekl, že pan Tikovský, tedy náš kuchař, ještě nedorazil. No a pak jsem zjistil, že roleta je jen přiražená a není zamčeno. To bylo divný. Šel jste tedy dovnitř? Jo. A neměl jsem to dělat. Budu to mít na dosmrti před očima. Náš kuchař ležel tam u boxíku pro hosty a strašně krve kolem a ruce. Neměl ruce. Jen krvavý pahejli. Nehýbal se. Dobrý den. Jsem kapitán Smékal z prvního oddělení odboru vyšetřování. Omlouvám se, že vás vyrušuji. Nic se neděje, Ivane. Já jen ještě... Všiml jste si, pane Makulo, jestli tu něco nechybí? Jo. Byla otevřená skřínka dole pod barem. Tam dáváme kartovny cigaret. A ty tam nejsou. A pak asi chybí pár flašek s alkoholem. Dobře. Jestli jste tady skončili, tak vás, pane Makulo, poprosím, zda byste šel se mnou. Potřeboval bych vědět, jak jste zavírali přístup ze dvora. Tady je zadní vchod? Ano, ale ten jsme automaticky zamykali. I přes den. Chodilo se sem kouřit a taky s odpadem. Ale vypadá to, že právě tudy se dostal vrah nebo vrahové dovnitř. Kam jste dávali klíč? Nikam. Zůstával zevnitř, v zámku. Myslel jsem si to. Stačilo tedy rozbít sklo v horní části dveří. Tam je sice mříž, ale není problém protáhnout ruku dovnitř a odemknout si. Klíč v zámku pořád je a sklo je rozbité. Vidíte? Aha. Je otevřeno. Je tedy možné, že pachatel nebo pachatelé přišli tudy s cílem krást. A váš kolega Tikovský měl smůlu, že je tu překvapil. Děkujeme vám, pane Makulo. Když bude třeba, ještě vás zavoláme. Naschledanou. Myslím, že vrah nebyl sám. Ten Tikovský je kus chlapa, jeden by s ním měl co dělat. Nepořádek v lokále, pokácené židle, v kuchyni rozházené nádobí. To všechno napovídá tomu, že se tu pohybovalo víc lidí. A ty ruce byly odseknuty sekáčkem na maso, který našli v kuchyni. Souhlasím, Jirko, že vrah nebyl sám. Ale zabíjet a sekat oběti ruce kvůli dvěma kartonům cigaret a pár lahvím alkoholu, to se mi nezdá. Přijde mi to spíš jako rituální vražda. Třeba sebrali cigára a pár flašek jen jako krycí motiv. I to je možné, ale ty useknuté ruce tady nikde nejsou. Na hlavě má oběť několik ran, mlátili ho tedy ještě něčím do hlavy. Vypadá to na tyč nebo na něco podobného. Tu jsme zatím nenašli. Mohli si ji odnést, stejně jako ty ruce. Bylo 19. února 81. a v noci napadlo v Praze plno sněhu. Vražda kuchaře Tichovského v restauraci U dvou koček otřásla i námi kriminalisty. Vrahové nesekají svým obětem ruce často a my nevěřili, že by šlo o obyčejnou krádež. Hledali jsme i další motiv.
Praha tou vraždou žila a v hospodě se podle těch useknutých rukou začalo říkat Pacifik. V prvních 24 hodinách po vraždě jsme rozjeli obrovskou akci. Začaly velké razie a na pražské služebny veřejné bezpečnosti putovaly desítky hochů s pestrou kolekcí záznamů za majetkové i násilné trestné činy. A ti, které jsme podezřívali nejvíc, měli alibi. Až 1. dubna na apríla se objevila další stopa. Anonymní telefonát. Kapitán Smékal, odbor vyšetřování. Chci vám říct, že znám vraha z té hospody u dvou koček. Je to nějaký Franta Chládek. On dělá číšníka ve Slovanském domě. A kdo volá? To vám říkat nebudu. Ale ten Chládek se chová podezřele. A o té vraždě u koček toho ví docela dost. Říkal takový věci, že u toho musel bejt. Prověřte si ho. Vypadalo to, že jsme opravdu chytili vraha. Ten Chládek se dokonce přiznal, ale radovali jsme se předčasně. Chládek byl homosexuál a těžce nesl rozchod se svým partnerem. Tak se mu zdála varianta pobytu ve vězení přijatelným řešením pro jeho životní krizi. Jenomže on měl na večer vraždy alibi. A tak se přiznal znovu. Já to neudělal. Nemám s tou vraždou nic společného. Ale když mě Mireček opustil, viděl jsem to jako cestu. Jak to, že znáte detaily z toho trestného činu? Dokonce i to, co se veřejně neví. Jakože ruce byly odděleny buď těsně před smrtí, nebo těsně po ní. A že byla oběť zabita tyčí, kterou vrah odhodil ve dvoře na hromadu odpadu. Víte, on k nám do restaurace chodí jeden policajt od vás, pane majore. A když mu nosím panáčky, tak po třetím začíná bejt sdílnej. Tak jsem se ho začal vyptávat a on se jaksi podělil o novinky z vyšetřování. To s tou tyčí třeba. Tak jsme byli zase na začátku. Neměli jsme žádnou stopu, jen v řece Rokice v Praze Libni byla nalezena levá useknutá ruka Tikovského, ale to nás dál neposunulo. Na konci října v roku 1981 jsme spis odložili s výsledkem pachatel neznámý. Ale i kriminalisté mívají štěstí, i když si někdy dává na čas. O 3 roky později, v březnu roku 1984, jsme vyšetřovali jiný případ a přitom jsme se potkali se ženou, která nečekaně řekla: já znám vraha z té hospody u dvou koček. Tu větu pronesla jistá Alice Horníčková, prostitutka. Jmenuje se Doležal a já mu tehdy poskytla alibi na noc, co se to stalo. Falešný. A proč jste tak dlouho mlčela? Já se ho bála, tak jsem řekla, že jsme byli celou noc doma. Občas u mě přespával. Vyhrožoval mi, že když ceknu, tak mě oddělá stejně jako toho kuchaře. Ale teď ten zmetek sedí v kriminále a ještě 5 let sedět bude za znásilnění. Jak to tedy před těmi 3 roky bylo? Přišel až k ránu, už svítalo. Bála jsem se strachy usnout, protože jsem čekala, že mě Doležel zase zbije, až se vrátí a zjistí, že jsem pro něj nevyšlapala žádný prachy. A tehdy mrzlo a byla mi zima, tak jsem se vrátila z Perlovky domů dřív. Doležel byl jako vždycky s kámošema v hospodě. Vracel se většinou sťatej. Ale když přišel tehdy v noci, byl jako vyměněný. Stichlej, nenadával a šel si rovnou lehnout. Tak jsem tady. Tady jsou nějaký prachy. 800 z cizí peněžence. Kde jsi to sebral? Většinou si švorc. To je moje věc. A co to máš v těch novinách? Říkám ti, neptej se, jasný. A kdyby něco, byli jsme celou noc spolu doma. Hodil ten balíček okýnkem do světlíku.
Ty nemáš nárok na nějaký otázky. Drž hubu a šlapej. To je jediný, co po tobě chci. Pak sundal kalhoty a bundu, kde měl nějaký fleky. A tohle mi vypereš. Hned. Když jsem to namočila, věděla jsem, že je to krev. Bála jsem se zeptat. No a pak jsem se dozvěděla o té vraždě u dvou koček, tak jsem si to dala dohromady. Mm-hmm. A ten balíček ve světlíku, nevíte, o co šlo? Ne. Hned druhý den zmizel. Byt je v přízemí, tak se stačilo nahnout z okýnka a sebrat ho. Asi ho doležel někam odnes. A víte, s kým do té hospody chodil? Jo, to je taková partička. Lachman, Baláš a ještě Zháňal. Nevím přesně, jestli ten večer byli všichni, ale většinou táhli spolu. Jsem ráda, že je doležel v lochu. On je sadista a pořád mě mlátil. A prostě úchylák. Jak se to projevovalo? Držel mi ruku na stole a druhou sekal párky. Těsně u mých prstů. Já křičela a on pořád sekal. A pořád sekal. Pořád sekal. Ne, ty hovado, ty mrcho, ty rašple jedna hnusná, ty krávo, ty šlapko, ty krávo jedna vygumovaná. Mlátil mě páskem a já musela klečet na struhadle. A když jsem pro něj denně nevydělala aspoň 1500, mlátil mě ještě víc. A hrozil, že mi ty prsty fakt useká. Jednou večer jsem měla takovej strach, že jsem se v bytě zamkla a odmítla ho pustit dovnitř. Že on vyrazil dveře z pantů a zmlátil mě až do bezvědomí. Tak to je sílant. Jenže pozor, je tu otázka, jestli si něco Horníčková nevymyslela. Může se tomu pasákovi mstít. Podle mě ta holka není schopná vymýšlet si takové detaily. Je jasné, že z něj má strach. V každém případě proklepneme ty Doležalovy kumpány. Lachmana, Zháňala a Baláže. A doporučuji zatím nechat Doležala v klidu. Ten nám z kriminálu neuteče. Podle toho, co na něj už máme v evidenci, nebude snadné z něj dostat nějakou kloudnou výpověď. Kromě znásilnění i několik krádeží, rvačky a napadení. A jsou u toho poznámky, že je to hulvát, který uráží všechny kolem, včetně vyšetřovatelů. Bude lepší, když na něj půjdeme s něčím, co by mohli vysypat ti jeho kámoši. Jméno? Lachman František. Vaše jméno? Baláš Josef. Máme informace, že jste noc z 18. na 19. února 1981 strávili ještě se Zhánělem a Doležalem společně. Můžete popsat, kde jste se pohybovali? No, byli jsme asi v hospodě. Co pak si to můžu pamatovat po 3 letech? No, možná jsme byli v té vinárně Bystrice, jako vždycky. A co by jako mělo být? Je zvláštní, že vy si to údajně nepamatujete, ale vaše tehdejší partnerky ano. I vy dva jste přišli domů v šatech od krve. Není to zvláštní? Já teda nevím, pane majore, co se tehdy mělo dít. Co jste prožili tu noc, se přece hned tak nezapomene. Něco o tom už víme. Nešli jste náhodou kolem restaurace U dvou koček? Ani náhodou. Já ve vnitř vůbec nebyl. Přetáhl jsem to s alkoholem a chodil jsem furt to zvracet. Doležel mi řek, ať dělám zeď venku. Drž hubu! No jo, dovnitř jste šli jen vy? Pro nějaký drink? Co se tam dělo? Já vůbec nevím, pane majore. Já nikde nebyl. Rovnou z Bystrice jsem šel domů. Měl jsem taky nakoupíno. No, to vy tři s Doležalem a Zhánělem víte, jak to tam bylo. Nic nebylo. Ještě si pamatuju, jak nás Doležal hecoval, že když už nemáme prachy, tak ať vlezem zadem do té zavřené hospody a že tam nějaký chlast určitě bude. Hele, jestli jsem tam byl, tak náhodou a omylem.
ale na nic si nepamatuju. Nevzpomínáš si, jo? Ty tvý vytřeštěný oči, když jste vylezli ven, si pamatuju ještě dneska. Sám si mi říkal, že se tam ten kuchař objevil, když už jste se dekovali ven. Je to tvoje vina. Blbě si hlídal. Jak to, že jsi neviděl, že jde někdo dovnitř? Šel jsem zvracet zrovna, bylo mi furt blbě. Kdy jste si všimli, že kuchař Tíkovský jde dovnitř? To už jsme měli cigára i ty flašky a chtěli jsme jít pryč. A najednou randál od rolety. Pacha, někdo jde, sakra. Schováme se a až bude dozadu s trnem. Ten vůl Lachman nehlídal, nebo co? Sluze k východu. Haló, je tu někdo? Ta spadlá židle rozhodla. Kuchař přišel a rozsvítil. Pak ke mně skočil, chytil mě za sako a sevřel mě. Byl dost udělaný, tak jsem mu chtěl bouchnout hlavou do nosu, aby mě pustil, ale on najednou vykulil oči a padnul na zem. To, jak ho doležal ze zadu, třísknul do hlavy tou tyčí od rolety. Měla na konci takovej háček. Zháňal ho, začal kopat do břicha. Už ležel na zemi. A doležal ho dál, třískal tu tyčí do hlavy. Tak ty si na nás budeš vyskakovat, jo? Lidi jako ty se trestají. Máš, co jsi chtěl. Slyšel jsem, jak tomu kuchaři prasklo v hlavě. Kluci pak zkoušeli, jestli má tep, ale už byl mrtvej. Co se dělo dál? Ještě jsem zahlíd, jak doležal, vytáhnul tomu mrtvýmu z kapsy peněženku. Utekli jsme se s Háňalem ven, roleta byla napůl stažená a já měl strach, jestli kolem nepojedou policajti. Já furt zvracel na ten kanál před vchodem. A doležal? No, nakonec pod roletou vylez i on. A nespod paží takovej jako balíček. Bylo to zabalený v novinách, až pak jsem si uvědomil, že to byly asi ruce toho kuchaře, ale to jsme tehdy ještě nevěděli, pane majore. Já vám něco povím. To všechno vymyslel doležal. On nás tam do té hospody zatáhl. Jo. A taky toho chlapa zabil. A my 3 roky držíme hubu. Ani ne proto, že nás zavřete, ale že máme strach z něj. A zabít někoho a useknout mu ruce jen kvůli 2 kartonům cigaret a 3 flaškám alkoholu je příšerný. Jo. I když to vypadá logicky, oba víme, Jirko, jak je snadný hodit všechno na toho, kdo tu není. Tedy na doležala. No jo. Zjistit, jestli skutečně zabíjel doležal, bude to nejtěžší. Ti 2 v podstatě potvrdili to, co nám dopoledne řekl Zháňal. Jen zamlčel, že do toho kuchaře kopal. Jenomže oni mohli být domluveni už dlouho předem. Pro všechny případy. Měli na to 3 roky. A kolektivně to hodit na doležala. My podle pitvy víme, že smrt Tíkovského nastala už po úderu železnou tyčí. Tou mohl zaútočit doležal. Když někdo z nich, a pravděpodobně taky doležal, oběti sekal ruce, byl Tíkovský už po smrti. Aha. To taky potvrdila pitva. Podle toho, co nám řekla Horníčková, by to se dělo s jeho úchylkou. Tohle si ta holka mohla vymyslet těžko. Ti 3, Baláš, Zháňal a Lachman, sice taky nejsou moc vzorní chlapci, ale mají na svědomí jen nějakou tu malou krádež a rvačku. Doležal bude větší kalibr. A podle toho, co všichni kolem říkají, měli z něj strach. Všichni. To on určoval pravidla hry. Rozhodoval a trestal. Takže je třeba vyslechnout doležala. Jo. Je to na tobě, Jirko. Ještě než se posuneme v ději, chci poznamenat, že výslechy doležala znamenaly velkou zátěž a taky napětí. Byl to člověk líbivého vzhledu, jak poznamenal jeden svědek. Muž z vizáží filmového herce.
ale jakmile se rozčílil, změnila se mu tvář šerenou maskou. My dva jsme si nepadli do oka a s každým dalším výslechem na mě začal být doležal víc a víc alergický a brutální. Hlavně proto, jak se mu postupně předkládal důkazy o jeho vině. Pořád trváte na tom, že jste v noci z 18. na 19. února 1981 spal doma? Hele, mě už to nebaví. Už jsem vám to řekl několikrát. Jenomže my máme svědectví 4 dalších osob, že jste toho večera byl do 4 do rána ve vinárně Bystrica. To je lež. Byl jsem doma. S Horníčkovou. Ta to popřela. Kurva jedna. Chce se mi pomstit, tak prostě kecá. Má to v palici vypatlaný, tak co od ní čekat, že jo? A kromě toho, že jste byl do 4 v té vinárně, máme další svědky na to, že jste pak šli vyloupit restauraci u Dvou koček. A taky máme svědectví, co se dělo uvnitř. Hele, neserte mě, chlape. Trvám na své výpovědi, nikde jsem nebyl. Ve výpovědi vašeho známého Zháněla je dokonce popsáno, že jste kuchaře Tikovského ubil železnou tyčí do hlavy, pak mu usekl ruce a ty jste odnesl zabalené v novinách. Jdi do prdele, já jsem nikoho nezavraždil, vrah seš ty, sereš mě. A já ti jednou rozbiju držku, rozumíš? Jednou si tě najdu a zabiju tě, sypiš. Nic nepřiznával, svědectví ostatních nepřijímal. Žádal další a další svědky, záměrně zdržoval, hrubě urážel při pozdější konfrontaci všechny svědky a hlavně mě. Podobně se choval i k soudním znalcům, kteří měli vypracovat znalecký posudek z oboru psychologie, psychiatrie a sexologie. Tak, tady to máme, Jirko. Znalecké posudky. Je to několik stran, tak snad jen to nejdůležitější. Doležal je psychopatická osobnost s agresivními, hysterickými a schizoidními rysy. Patrná tendence k sexuální deviaci. Hysterické rysy potvrzuje jeho neobyčejná lhavost, pohotovost až k fantastickým výmyslům, ke zkreslování skutečnosti. Přitom dokáže sám sebe vidět v roli oběti policejní a justiční zvůle. Zřetelné známky sadismu. Tato uchylka patrně spolu vytvářela motiv pro useknutí rukou umírajícího muže. Aha. A tady IQ 109, čili lehký nadprůměr. Psycholog tu dochází k závěru, že Doležal má silnou potřebu dominovat nad svým okolím, předvádět se v rolích silného a nadřazeného jedince. To by odpovídalo i průběhu činu. Možná to měla být i lekce jeho kumpánům. Když se nebudeš chovat podle mých představ, takhle tě zabiju. Pamatuj si to. A to se mu povedlo. Všichni z jeho okolí z něj měli strach. V lednu roku 1986 zahájil Senát městského soudu přelíčení proti skupince obžalovaných v čele s Jiřím Doležalem. Také v průběhu soudního jednání Doležal urážel svědky, soudce a všechny přítomné. Několikrát dostal výstrahu od předsedy Senátu pro nevhodné chování a nakonec byl z jednací síně vykázán. Dovnitř se vrátil až na svou závěrečnou řeč, kterou zahájil ve velkém stylu. Souhlasím s tím, aby byl pachatel tohoto trestného činu potrestán. Nemohu však souhlasit s tím, abych byl já, nevinný člověk, zavražděn. V době vraždy jsem na místě vůbec nebyl. Obžaloba je sestavena pomocí lží a fantasmagorií. Vyhlašuji protestní hladovku proti celé této situaci. 31. ledna 86 rozhodl Senát městského soudu, že obžalovaný Doležal spáchal trestný čin vraždy podle paragrafu 219 a odsuzuje se k trestu smrti. Baláš se Zhánělem dostali 8,5 roku, Lachman 5 měsíců. V květnu téhož roku nejvyšší soud rozsudek zrušil a vrátil k přepracování.
Nový rozsudek nebyl vynesen ani v létě 86, kdy zemřel obžalovaný Lachman na rakovinu plic. A nebyl vynesen ani do září roku 1988, kdy zemřel ve vězenské nemocnici hlavní obžalovaný Jiří Doležal, také na rakovinu. A pak přišla sametová revoluce v roce 1989 a z trestního zákona vymizel paragraf rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Tím bylo zastaveno trestní stíhání dvou dosud živých obžalovaných, Zháněla a Baláže. Oba pak byli zproštěni obžaloby za ukradený alkohol a cigarety. Zase někdo unikl pozemské spravedlnosti. Tak přemýšlím, jestli je to naše prohra. Není. Kdyby byl Doležal živý, trestu by se nevyhnul. Jen je mi líto rodiny zavražděného Tikovského. Ta se spravedlnosti za smrt svého blízkého nedočkala.